Dneska omrkneme jeden hodně zajímavý síťový prvek, otestujeme slušný bedny pro vaše herní doupě a dokonce budeme jezdit v parku, protože správný geek ví, že občas musí vyrazit taky ven. Přemýšleli jste někdy nad tím, jak bezpečná je vaše domácí síť? A kolikrát se tak mohlo stát, že se do ní někdo pokoušel nabourat? No jo, ale jak se proti tomu dá bránit? V podstatě máte dvě možnosti. Buď to neustále budete koukat na stránky výrobce vašeho routeru a instalovat nový firmware, no nebo si koupíte tuhle chytrou krabičku, která to všechno udělá za vás. Ale umí toho mnohem víc, teda pokud to po ní budete chtít. Jmenuje se Turismox a nazývat jí pouze routerem by ji asi urazilo. Jedná se totiž o modulární sestavu prvků dle vašeho výběru, která se v první řadě stará o vaší síť. Je to v podstatě takový Linuxový mikropočítač. Nejzajímavější ale je právě slovo modulární, tedy možnost si Mox sestavit dle vlastních potřeb. Kdybych to měl vzít úplně od začátku, začal bych, kde se Turismox vlastně vzal. Vyvíjí ho sdružení CZNIC, což je hlavní správce domény .cz. A jedná se o nového bratříčka již známého routeru Turis Omnia. A stejně jako Omnia, tak i Mox vybrali peníze na svůj vývoj na crowdfundingovém webu Indiegogo. Teď už ale konečně k vlastnostem Moxu. Základem je mozek, který tvoří procesor Marvel Armada 3720, 512 MB RAM, 1 gigabitový Ethernet port a konektor USB 3.0. No a dále už je to jenom na vás, co si do sestavy vyberete. Třeba modul Mox B, který má LTE modem, samozřejmě slot pro SIM kartu a pomocí PCI Express slotu můžete připojit i SSDčko. Pokračovat můžete modulem Mox C, který vám vaši sestavu rozšíří o 4 gigabitové Ethernet porty. No a zakončit to můžete modulem Mox D, který má SFPčkový port, takže můžete připojit klidně i vaši optickou síť. Nebojte se, vypadá to složitě, ale všechno je jednoduchá skládačka. Určitě ale také musím zmínit, že celý systém je uložen na SD kartě, takže je vaše sestava v podstatě nebriknutelná. Pohání Turis OS a v budoucnu můžeme čekat i OpenSUSE nebo Debian. Pokud bychom měli vyjmenovat každou vlastnost Turismox a do detailu popsat jeho systém, dva díly geekovin by nám na to nestačily. Proto vám doporučuji podívat se na stránky czc.cz, kde najdete veškeré informace. Dřív před dávnými časy, když vás pružilo něco od sousedu, jako vrtání v neděli ráno, neustálý dupání a škvrně učící se na housle, vám stačilo vzít do ruky koště, ticho, a pořádně jim vynadat. Dneska postoupila technologie dál a my máme daleko sofistikovanější způsoby. No a pokud nemáte problém se sousedy, můžou se vám tyhle bedny hodit třeba ke hraní her, sledování filmů, anebo k pouštění vaší oblíbené muziky, tak jako mě. Celá sestava dostala jméno Trust Titan RGB 2.1. Součástí je hlavní dřevěný subwoofer a dvojice menších reproduktorů. Výkon 120 W je, věřte mi, víc než dostatečný. Dřevěná schránka u zesilovače navíc zní prostě jinak. A jak už zkrátka RGB v názvu napovídá, další předností téhle sestavy je parádní podsvícení. Vybrat si můžete ze 7 různých barev, které pak umí svítit a blikat s několika přednastavitelnými režimy. Super je i tohle malý dálkový ovládání, takže už nemusíte běhat k reprákům při každý změně hlasitosti. A nejen hlasitosti, ovládat se s ním dají všechny funkce. Ještě zbývá dodat, že Trust Titan můžete připojit přes klasický 3,5 mm jack. V poměru cena-výkon se jedná o hodně slušnou sestavu, třeba do vašeho herního koutku, anebo jako domácí kino k vaší televizi. Já bych do toho určitě šel. A nakonec tu mám jeden elegantní tip, co moc nestojí, všude se vleze a je ideální do města.
Jasně, je to elektrická koloběžka od Xiaomi s dojezdem až 45 km, což je přesně 45x prosecký park. Máme tak dostatek času otestovat všechny vlastnosti téhle stylové koloběžky. Tak třeba rychlost. Ta v ekorežimu dosahuje až 15 km za hodinu, ve standardním 20, a když budete chtít mít vítr, nebo spíš vánek ve vlasech, tak nastavíte sportovní režim a vytáhnete to až na 25 km za hodinu. Díky použitým pneumatikám je jízda naprosto pohodlná, a když si k tomu pořídíte třeba chytrou helmu, což jsme tu nedávno testovali, tak se nemáte čeho bát. Koloběžka je navíc vybavená duálním brzdním systémem s ABS na předním kole, aby se vám náhodou nezablokovalo. Takže si starosti o bezpečnost rozhodně dělat nemusíte. Jo, a když jedete z kopce, baterka se sama po chvíli začne dobíjet, což z téhle koloběžky dělá ideálního parťáka i do kopcovitých terénů. A ani výkyvy počasí ji nerozhodí, krytí IP54 vám s ní dovolí jezdit i za deště, po prašných cestách, během pařáků, když venku mrzne a díky vestavěným světlům ve dne i v noci. Kondici koloběžky pak můžete sledovat přímo na řídítkách na tomhle přehledném LCD displeji. Na něm se zobrazují nejdůležitější informace, takže hned vidíte, jakou rychlostí jedete, jaký zrovna používáte režim, samozřejmě nechybí ukazatel nabití baterie, symbol pro zapnutá světla nebo ikonka Bluetooth, protože Xiaomi Mi Electric Scooter Pro můžete pohodlně spárovat s apkou Mi Home a získat o ní ještě podrobnější informace. No a když dojedete, tak během pár vteřin ji takhle jednoduše složíte. Chytnete zamadlo a protože váží, je to okolo 14 kg, tak ji v klidu odnesete. Tak čau, uvidíme se zase příští týden.